Já jsem Pavel Machek a budu mluvit o hodinkách a open sourceu. Já jsem jinak se zabývám programováním kernelu, nebo jsem, dal bych říct, že jsem kernel hacker. A tohle je takovej jako poměrně příjemná jako vedlejší činnost, protože přece jenom je to hodně o něčem jiným. Tak, co bych chtěl? Líbily se mi takový ty nápady, jak mají Google Glass, mít takhle display a prostě mít přístup na nějakou tu síť kdykoliv a kdekoliv. Bylo by to krásný, ale ono je to jako strašně drahý a pravděpodobně bych zjistil, že se mi to ve skutečnosti nelíbí, protože to asi nebude úplně praktický. Takže můj druhý nápad byl, a co takhle nějaký hodinky, že jo? Pokud mi display říká, kdy mám jako jakou schůzku nebo něco takového, tak to nepotřebuji před očima, to mi stačí na zápěstí. Takže jsem už poměrně dávno se začal jako zajímat o to, jestli mi něco takového nešlo. A ku podivu šlo, ale jako ještě to chtělo dost práce. Takže první tam přednášku povídání bude mít takové tři části. Ta první je open source a hodinky, protože ty hodinky samotný open source ještě jako nějakou dobu nebudou. A v podstatě je trošku jako, proč je to slepá ulička. Co bych od hodinek chtěl? Měli by ukazovat čas. Což jako zní triviálně, ale jako tak to úplně to není, protože většina těch chytrých hodinek vám čas neukáže, dokud se na ně nepodíváte. A ta detekce toho podívání typicky moc nefunguje dobře. Chtěl bych, aby to bylo vidět. To je druhý poměrně velký požadavek. Oni jako je dobrým zvykem do těch hodinek nainstalovat nějaký OLED display, který na přímém sluníčku je v podstatě neviditelný a to pak nejsou dobrý hodinky. Ideálně bych chtěl hodinky malé a lehké, abych prostě mě ta ruka jako, abych ji neposiloval a hodila by se dlouhá výdrž, abych se o ně nemusel starat, prostě bylo by dobré, aby to vydrželo třeba pár týdnů. V podstatě pokud jako nepožaduju Linux nutně, jo? Linux je krásná věc, v telefonu by se mi asi spíš líbil. V hodinkách na druhou stranu možná spíš ocením to, když to bude mít poloviční cenu a trojnásobnou výdrž, což asi jako není jako nerealistický ten. V podstatě by se mi tam líbila i GSM-ka v hodinkách, protože malý telefon bych něco, co bych rád. Na druhou stranu takový hardware, jako dělá Apple a podobně, a tam už je ten Linux, aby to by mi urvalo ruku. A jako jo, GSM-ka by se mi líbila telefonování, ale radši budu mít malý a lehký hodinky teď a GSM-ku nějak potom. Pokud vás zajímají takový ty velký a chytřejší hodinky, na kterých prostě běží Linuxy a podobné věci, tak je tady odkaz na nějaký Asteroid OS. Měli přednášku na OpenAltu, takže tím se lidi také zabývají, ty hodinky se vyrábějí, ale není to úplně to, co je záměrem této přednášky. Tak. První, co se mi dostalo do ruky a vypadalo to jako chytrý hodinky, je tohle. Je to Sony LiveView a v podstatě oni to teda ani neinzerovali jako hodinky, bylo to inzerovaný jako nějaký display, který šel předělat na ruku. A mechanicky prostě to jako umístění na ruku bylo trochu problematický. Mají OLED display, který prostě klasika, není moc vidět na slunci. Je to tak stará věc, že to nemá ještě Bluetooth Low Energy, má to Bluetooth Classic. Má to RGB ledku, vibrační motorek, dvě tlačítka a touchscreen. Samotný to neumí skoro nic. Třeba prostě tam nejde ani nastavit čas, takže prostě používání bez telefonu je vyloučený. A je to teda myšlený jako display k nějakému Androidu. Co to ale umí? Jde tomu poslat JPEGový obrázek, má to touchscreen a má to jakýsi uživatelský rozhraní, který je myšlený na něco jako zobrazování jakoby z textových zpráv nebo nějakých krátkých e-mailů. Takže tam dostanete seznam, tam si vyberete, kliknete, zobrazí vám to text, můžete scrollovat. Takže ten firmware jako něco málo umí, ale jako je s tím dost práce. Kdyby to někoho zajímalo, tak jako ten protokol je nějak částečně vyluštěný, určitě by si s tím šlo hrát, ale v podstatě dneska proč. Tak, další pokus, toto teda nemám, byl Xiaomi Mi Band 2, což je takový fitness náramek, ten display to má opravdu asi půl centimetru úhlopříčka nebo něco takového,
zase OLED, není to vidět na slunci. Na druhou stranu už to aspoň má jako, je to malý a lehký opravdu. Tak kromě, jako, jo, ten displej už jako, ale ani neumí zobrazit prostě vámi definovanou grafiku. Má to nějakých 5 ikon, který to umí zobrazit, nebo 40 ikon, umí to zavibrovat, tím to tak nějak končí ten firmware, co tam je, jo. V nějakých velmi advanced verzích firmwareu tam šlo zobrazit maličkým písmenkama jméno volajícího, asi 7-znakový. A na druhou stranu mělo to dobrou výdrž, začínalo to mít takovýto Bluetooth low energy, měřák tepový frekvence, krokoměr, ten měřák teda nebyl moc použitelný, protože ten pásek by se musel jako strašně utahnout a jediný kapacitní tlačítko, takže jako jo, jsou to hodinky, ale jako moc si s tím člověk nepohraje. Děkuji. Tak, na tyhle ty malé přístroje existuje Gadget Bridge na Android. Bohužel Android teda není moc moje krevní skupina, ale tam se prostě problém s hodinkama řeší a řeší se jako dobře a má to prostě, umí to komunikovat teda s čímž. Tak, mně se ale Android nelíbí, takže tam máte i odkaz na něco Pythonového, Linuxového, který umožňuje aspoň základní operace, to znamená nastavit čas, což je jako to, co nutně potřebuju, přečíst kroky, přečíst aktivitu, tím to asi tak hasne, ono s těma dle náramkama se toho nedá dělat jako o moc víc. Tak, já se tak jako, když vás tady tak vidím, zeptám, kdo má chytrý hodinky, tak mi klidně ukažte, kdo má chytrý hodinky a už je jako se snažil programovat, nebo by šli programovat? Jo, tak dobrý, lepší než nic. Diabetiku jako overhead toho spodního displeje, na to krásná utilita od trusáku. OK, nevím, jo, ten, oni těch Mi Bandů je víc, oni byli vlastně měli by Mi Band jako od jedničky až do asi sedmičky, teďko ne. Hezký, OK. Tak. Každopádně, co se mi líbilo, to jsou tyhle hodinky. Tohle je to, co bych si představoval, jakože takhle by, jako tohle je ve správná velikost. Pokud to zapnu, zapnu to. A je to Amazfit Neo. Vypadá to jako starý Casio. Má to velikost jako starý Casio. A má to výdrž jako starý Casio. Má to displej jako starý Casio. Segmentovej LCD displej. Nádherný. Škoda, že to nejde zapnout. Takže jako jo, líbí se. V podstatě ty vnitřnosti ale jsou dost podobné jako ty předchozí náramky. Myslím, že tam je částečně jako stejný protokol. A má to stejné jako nevýhody. Jo, umí to pár věcí, umí to stopky, umí to zobrazit čas. Nevím, proč je 18 hodin. Asi by je člověk měl jako používat, já už jsem je dlouho nevytáhl. Jo. Má to výdrž v týdnech. Co mě ale jako Číňany jako zklamali, ty předchozí Mi Bandy aspoň prostě komunikovali s váma a šel nastavit čas. Tohle to první se musí spojit s čínským serverem. Tam musíte dát jako e-mailovou adresu a projít kapčou a s Androidem samozřejmě. A pak vám teprve zobrazí čas. A je to jako schválně zjevně, jo? Ty starší tohle prostě nedělali. Takže to mě jako trošku naštvalo, jo? To jsem si říkal, tohle by být nemělo, tohle už prostě není ono. Zase prostě ten kód na podporu je podobný, ale v podstatě jako moc to neumí. Prostě pěkný, že to má prostě úžasný displej. Tak a já v podstatě teďkon, to je jako konec jako té úplně první části, části open source a hodinky, protože já jsem prostě dospěl k závěru, že ty hodinky chce taky open source. Takže jestli máte nějaký dotazy, tak teďkon je na to čas, pošleme vám mikrofon, aby byly i na záznamu. No a jestli dotazy nejsou, tak se posuneme dál k těm zajímavějším částím, protože tohle jako jo, odpověď je, pořiďte si Gadget Bridge, bude to hezky fungovat, pokud nemáte, pokud máte Androida.
Takže další věc jsem zjistil, že i v Čechách se dají koupit tohleto, což jsou open source a snad i open hardware hodinky s ESP32. Je to velký, je to těžký. Na druhou stranu prostě jsem si říkal, s tím si jako půjde hrát. A jako ano, hrát si s tím jde. Tak, co mi o nich teda dobrý vědět, ať první to, je to takovej ten druh, který musíte takhle jako podívat se nebo zmáčknout tlačítko, aby vám ukázal čas. Ale displej už je, myslím, i nějak čitelný na sluníčku. No, ale výdrž to má den ve standby. A nebo hodinu provozu. No, proč? No, použili tam ESP32. Kdo ví, co je ESP32? Jo, tak dobrý, to se tady dobře, to se vám bude líbit. ESP32 je pekelně výkonný procesor. Bohužel je taky dost nenaždaný. Má to dva kóry, je tam 320 kB paměti a 38 MB externí paměti, která je trochu pomalejší. Má to reproduktor, má to Bluetooth Low Energy, to byste čekali, ale ono to má taky normální Bluetooth a má to Wi-Fi, což už, jako už možná v hodinkách jako dost jako nečekáte. Má to touchscreen, má to jedno tlačítko, a jako určitě by s tím šli dělat jako velké věci. Tak, když jsem to zkoušel. Třeba to půjde zapnout. Jo. Takhle to vypadá ne v tom firmwareu, který teda to, teď jsem tam pustil ten samý firmware, co na těch dobrých hodinkách, jo. Pokud bude čas, na konci můžu pustit, mám to tady na PCčku, doufám, že to ještě funguje, jak pro to postavit software. Tak, ESP32 je fakt úžasný, jde tam pustit Windows 3.1 v emulaci, jde tam pustit text-to-speech, ale je to peklo na podporu. Má to nějakou memory protection unitu, ale ne memory management unitu, má to dvě rychlosti ramky, dvě jádra, je tam jakási soft Wi-Fi, o tomhle by asi někdo mohl mluvit víc, a ona, aby ta soft Wi-Fi fungovala, potřebuje jakýsi moduly, tím pádem máte vlastně zvolený operační systém. Možná by to šlo nějak s tím udělat, kdo má to ESP32, třeba mě opraví, ale prostě znělo to jako hodně práce. Je tam nějaký FreeRTOS, který mi nepřijde jako úplně to nejlepší možné. A aby to jako bylo použitelné aspoň ten den, tak je potřeba ty hodinky poslat do jakýhosi deep sleepu, oni jsou v podstatě vypnutý. Takže máte vypnutý hodinky na ruce, takhle uděláte, hodinky rychle nabutujou, ukážou vám čas, pak si s nimi můžete hrát. Tak, projektu, který tyhle ty hodinky podporuje, jako je víc. To, co tam bylo nahrané oficiálně a který jsou asi docela daleko, je Mighty T-Go Watch. To jméno je strašný, ten software jako tak strašný není. Nebo mohlo by to být i horší. Takže stáhnete si zdrojáky, jsou v nějakém platformiu, nebo je tam platformiu build system, takže ten model na to stáhne cross kompilátor, pustíte, funguje. Neví, nebo je to C++ kód, používá LVGL knihovnu na widgety a je to monolit. Jo? Ta image má asi 4 MB, takže build trvá řádově jako minuty, flash trvá taky minuty. Jo, to už není úplně ideální, když se snažíte ladit nějaký uživatelský rozhraní. Dobrá věc teda je, jde to pustit na Linuxu. Takže ten samý C++ kód zkompilovat pro Linux a pustit ho ve okně, což prostě ten vývoj dělá trochu snesitelným. Když říkám trochu snesitelným, myslím tím trochu snesitelným, jo. Kdyby za to platili a platili mi dobře, tak to asi dělám a vyvíjím. Na druhou stranu, až taková zabava to nebyla, byl to trochu boj. Tak, to, co tam máte, je FreeRTOS, což není tak úplně POSIX. Ono to nemá MMU, nemá to úplně procesy, má to jenom thready. A prostě debugování toho není úplně jednoduchý. Když vám někde uteče pointer, tak to prostě havaruje. Co teda musím, jako aspoň teda to, ono to havaruje, rebootuje a znova vám to ukazuje čas. Takže pokud neuděláte chybu v nějakém startup kódu, tak jako tam můžete mít experimentální kód na hodinkách, aniž byste si je denně rozbíjeli, ale přece jenom jako ten vývoj není úžasný. Jo?
Print vám třeba neodpustí null pointer. To jsem si myslel, že by mohl, ale prostě zjevně ne. To LVGL je šílený, to jsem si prostě párkrát říkal, tohle není možný. A ono to tak bylo. Třeba to jako dvě zajímavosti. Mají tam systém, kdy když chcete zobrazit bitmapu, tak jí pošlete funkci. Když chcete zobrazit text, pošlete ho tý samý funkci, jako ten stejný parametr. A ono si to prostě stáhne na první byte a pokud ten byte je nenulovej, tak je to text, jinak je to obrázek. Jsem říkal, tohle není možný. Je to možný. Pak mě tam velmi zaujal formát grafických dat 5658 RGBA. To jsem si říkal, taky tohle prostě se nemůže stát. Tak jo, stane se. Jako jo. Tak, takže moje podpusky z MyTTGo Watch, jako prostě jsem se tam jako někam dostal, šlo to nějak programovat, i jsem prostě poslal nějaký patche, třeba ukázání času do východu a západu slunce, tomu maintainerovi, mě to jako zmeržoval, hrál jsem se třeba s odpočtem, ale už když chcete jako odpočet, tak tam nás jdete na potíže, protože prostě ty hodinky typicky spějí, takže vy dáte 5 minut odpočet, ono to usne, pak se to neprobudí, že jo. A když chcete odpočítávání na hodinkách, tak musíte prostě přeprogramovat RTC hodiny, jako jo. Jo, šlo by to, jde s tím, šlo by to vybojovat. Ne to. Měl jsem skvělý nápad, že teda, když se ty hodinky do programu, že budeme programovat jednou, že jo. Na programu se vybojí prohlížeč a tím, že to má Wi-Fi, prostě pojedeme z telefonu zobrazovat webové stránky. No, na takhle malém hardwareu to asi není úplně jako ideální plán. Tak jsem zkoušel dál, jakože v podstatě takhle, můj dojem z toho C-čkovýho kódu byl, jakože by to šlo, ale že to je horší než DOS. Jo, jako DOS měl aspoň programy, prostě vy jste tam stáhli, skopírali ten exe soubor a on pustil se a jako mohl havarovat, ale jako aspoň to byl oddělený exe soubor, jako jo, tady je to prostě jeden monolit. A já jsem říkal přece, ale s tímhle výkonem to musí jít líp. No a v podstatě nápad byl, když nemám MMU, tak ten dám interpreter. Jo, interpreter mi udělá tu ochranu paměti, těžké věci za mě vyřeší a ty lehký mi zbydou super, jako bude to zase zábava. První pokud byl MicroPython. MicroPython se tam ale tak jako nějak úplně moc nevejde, takže prostě si se máte krásný Python, ale když napíšete víc než tak 50 řádek, tak vám prostě dojde paměť. A bojovat s Pythonem, kterým budu docházet paměť, prostě to už jako zase není zábava. Jo, asi by to šlo, někdo to určitě umí, já ne, prostě jako špatný. Takže druhý můj nápad byl, jsou, jako říkají tomu, fantasy konzole, to jsou prostě lidi, kteří se jako chtějí vrátit do nějakého roku 80 a fakt mají jako vymakaný ekosystém prostě pro herní konzoly, pro hlídeči, která potom jako má minimální hardwareový nároky, běží to všude. Jmenuje se to TikTok, máte tady, jmenuje se to TikTok 80, tady máte odkaz. Jestli chcete strávit prostě čas hraním jednoduchých her, je to super jako. Říkal jsem si dobře, tak na těch hodinkách prostě pustím tu fantasy herní konzoli a budu tam moc mít ty hry, to bude taky pěkný. A budu to programovat jako v něčem jiném, než je teda C-čko, což ten tyk jako umí. A toto, no, zase jsem zjistil jako ano, ono to jde. Dostal jsem do těch hodinek clue, takže prostě zobrazovali čas a tak dále. Ale v podstatě to začínalo být trochu dejchavičný. On ten tyk 80 zase jako není tak malý, jak se zdá. A mně došla ta rychlá ramka. Takže jsem najednou byl v té pomalý ramce a ona jako, to jako nebylo dobrý. Takže jako jo, fungovalo to, běžím na tom lů, ale dávalo to třeba jeden snímek za sekundu. Jo, jako, chtěl bych možná těch snímků za sekundu víc, jako jo, nebo jo, jako šlo by to. A v podstatě jako až teda zpětně jsem zjistil, že to, co úžasné, co mám tam na těch hodinkách, kde pustit si tady na těch hodinkách. Takže v podstatě, kdyby se s tím někdo chtěl hrát, tak to jako silně doporučuju prostě vzít Espro Ino, pustit ho tam. Ale v podstatě, že jo, když si mám vybrat mezi jako, jo, já nevím, ten rozdíl jako takhle nevypadá tak velký, ale ty levý hodinky se mi prostě líbějí víc. A vydrží 2 týdny nebo něco takového. Tak, každopádně, tohle by mělo ukončit můj blok o ESP32 hodinkách. A teď by zase byl krásný čas na to, na nějaký dotazy. Protože ESP32 je populární. Takže nějaký dotazy?
Tak ne, tak jdem dál. Takže co se stalo, navštívil jsem Fosdem a tam měli jako krásný hodiny, které se mi líbily, protože oni mají ten always on display, který prostě jako chci. A byl tam taky kluk, nebo pán, který prostě ty hodinky jako v podstatě hlavní vývojář a prodával je. Takže po krátkém zaváhání prostě nešlo odolat. A hodinky jsem si koupil. Hodně, jako nelituju toho, jo. Mnohých těch starších hodinek lituju. Kdybyste někdo chtěl něco z tohohle toho prodat, koupit, a tak prostě si řekněte, kolik mi za to dáte, řekněte, co s tím budete dělat. A pravděpodobně je máte mít. Tyhle nedám, ty si kupte od něj, jako jo. Nejsou tak úplně levný, myslím, že to vychází na naše přes nějaký, jako kolem 1500. Na druhou stranu prostě pro to, co jako nabízej, si myslím, že to bylo velmi jako dobře investovaný peníze. Tak, hodinky jsou malý a lehký, jsem to ochotný nosit na ruce. Ten Amazfit je ještě maličko příjemnější, co se dá dělat, nemůžu mít všechno. Mají poměrně zvláštní a úžasný display. On to není úplně e-paper, taky to není úplně běžný LCDčko, je to něco mezi. Ten display má poměrně vysoký rozlišení, 176 na 176 a je always on. Co mě zmátlo, to jsem netušil, jo, je krásně čitelný na sluníčku. Jo, na, opravdu prostě perfektně. On má 8 barev. On nemá 8-bitový barvy, on má 8 barev, on má 3-bitový barvy. To jsem si nemyslel, že je možný. Zjevně to možný jako je. Takže je to jako dobrý vědět. Jo? Když tam budete chtít zobrazit fotku své kočky, tak tam ta fotka té kočky nebude vypadat úplně ideálně, pravděpodobně. To jo, to na těch prostě ESP32, tam ta kočka bude pěkná docela. Tak, asi bych k tomu měl říct, že těch barev je spíš 125. Protože to rozlišení toho displeje je takový, že se vám vyplatí prostě 4 pixely združit do jednoho a tvářit se, že prostě takhle to je, protože přece jenom jako ty barvy se možná jako hoděj, nebo no, jo, prostě to rozlišení je skoro moc vysoký na ty hodinky, takhle. Tak, 256 kB paměti, malinkatá 175 mAh baterie, 64 MHz ARM Cortex-M4. Jo, proti tomu ESP32 je to výrazně slabší hardware. Na druhou stranu to má výdrž přes týden, myslím, že výrobce udává 4. Má to touchscreen a tlačítko. Máme v zásadě jako všechno, co potřebujeme. Jo? Jo. Má to GPSku. Já jsem myslel, že GPSka v hodinkách je něco, co vlastně vůbec nechci, protože sebou stejně nosím telefon. Ale jako podivu, ona se vlastně docela hodí, protože ty hodinky mají docela výdrž a umožňuje vám prostě, že se podíváte na displej a ono vám to říká, jak daleko jste do cíle, ne že vytáhnete telefon z kapsy. A má to sedu senzorů, je tam krokoměr, je tam akcelerometr, nebo no, to je vlastně ten krokoměr, že ho se dělá z akcelerometru, je tam kompas. Kompas je taková jako periferie, která jako vypadá úžasně, ale on se pořád musí kalibrovat. A výrobce udělal takovou jako malou škodolibost, to by vás nenapadlo, co si dá vymyslet s kompasem. A je tam barometr. Barometr zase je hračka, kterou jsem si nemyslel, že potřebuju, ale ona je to vlastně docela dobrá periferie, protože prostě na jedno podívání, na jednu víte vejšku. Jo, zvlášť v horách je to dobrý. Tak, tady se dají koupit. No, co je ještě jako důležitější než ty hodinky, je Espruino. Espruino je framework pro malý počítače, je postavený na JavaScriptu, má vývojáře, má dokumentaci a má webový IDE a podobné věci, což prostě je paráda, jo? Má to i jakýsi Uploader App Store, který prostě tak nějak funguje. Má to komunitu uživatelů, má to v obchodě, můžeme se podívat. Nějaký prostě stovky aplikací, jako jo. Většina těch aplikací, 490 aplikací, většina těch aplikací teda
zase jako není úplně té kvality, kterou byste jako očekávali, jo? A to, co tam prostě byste chtěli, chcete mít jako kalkulačku na hodinkách, máte jí mít jako. Chcete 15 budíků, jo? Máte 15 budíků. Chcete vejškoměr, máte vejškoměr. A hlavně máte komunitu, který když pošlete peče, ona vám je zamerdžuje a máte to, co jako chcete. Tak, předváděčka bude později, protože já myslím, že na ně ještě zbyde nějaký čas. Ups, to jsem nechtěl, co jsem provedl. Tak. Má to pár ostrých hran i na úrovni hardwareu. Ten hardware teda se prodával, není to prostě takový experiment, jako prostě tadyhle ty LilyGo T-Watch, který jsou jako inzerovaný jako development board v podstatě. Tohle se prodávalo jako hodinky, ale s něčím vlastním. Přesto to nějaký hrany má. Jedna ostrá hrana je, že to nemá reproduktor. To jsem myslel, že by hodinky mít jako mohly, ale ne. Má to vibrační motorek, ale ne reproduktor. Co je zajímavé, když do toho vibračního motorku pošlete PWMku, tak to vydává zvuky. Nejsou moc hlasitý. Pak to má magnetické nabíjení, který, jako když tam máte zároveň kompas, tak jako to není úplně, jo, trochu se to pere. Co je horší, je to magnetické nabíjení jako do steku, jo, prostě on to vypadá krásně, ten konektor je malinkatej, ale vy nikdy nevíte, jestli to máte správně natvaklý. Takže on to zavibruje, když to jako začnete nabíjet, ale už to nezavibruje, když to jako končí s nabíjením, takže to prostě chce trošku dávat pozor. Lidi si na to tisknou na 3D tiskárnách takový nějaký stojánky, aby to tam šlo jenom položit. Já jsem si udělal z papíru, dost to pomůže, jo? Prostě vezmete hodinky, položíte je, oni zavibrujou, nedotýkáte se, oni se nabíjejí, což je lepší, než hodinky dáte takhle dolů, vezmete magnetický konektor, posadíte to na to a pak doufáte, že se to prostě nabíjí. Pak je tam jedna tajná mistíčura, o který se nebudu zmiňovat, jestli si ji uhodnete, tak si ještě chvilku najde, nechte pro sebe. Tak si ještě chvilku nechte pro sebe, protože možná, prostě pokud jako tušíte, tak víte proč. Tak. Ostrý hrany toho Espruina. První ostrá hrana je to JavaScript. JavaScript jako nikdo nenavrhnul, JavaScript vzniknul. Jo, bohužel teda už to asi nepůjde opravit. Já nevím, kdo zná JavaScript. Jo, tak já ho neumím pořádně. Jo. Vám to možná bude připadat jako méně šílený. Mně to prostě přijde šílený. To jako toto. Tak. Všechny proměny jsou by default globální, to je super, jako jo. Zkusili to opravit pomocí VAR, nevyšlo to, tak to opravili ještě jednou pomocí LED. Jo. Když chcete jako vynásobíte string takhle, jak je tam napsáno, tak to je prostě převod na číslo, jako jo. No, jako neberte to. Tak. Na druhou stranu ten JavaScript, jako jste tady zvedali ruce, už jako pár lidí zná. Já jsem se ho díky tomu jako taky naučil, což možná jako není úplně, nebo ne naučil. Programuju v něm, já ho pro boha neumím, umět ho nechci, jako jo, prostě. Nikdo, jako prostě ten jazyk není dobrý. Ale jako na ty hodinky možná je to nejlepší, co jsem viděl, jo. Tak, používá se jako shell, takže vy tady si kliknete, a tady v tom web IDE prostě zadáte jako 4x5 a ono vám to odpoví, že 20, jako jo. A když tam napíšu nějaký require modul tečka udělej, načti soubor, tak mi to načte soubor. Tohle je poměrně jako zajímavá volba, asi bych prostě... Nevím, jestli je to nejlepší možná volba, jo, prostě je to dost, prostě představoval by se, tam bude nějaký jiný přístup na práci se souborama a podobně. Oni, když chtějí poslat soubor, tak udělají příkazovou řádku, která ten soubor prostě vyrobí, včetně toho require, včetně toho prostě filesystem.write, včetně nějakého toho B to A nebo A to B, prostě tam dají enkodovaný text, vyrobějí ho. Na druhou stranu, já jsem to nemusel dělat a funguje to, takže si nebudu jako až tak moc stěžovat, jo? Tak, tohle jste možná taky zvyklí.
ale v tom JavaScriptu prostě není zvykem mít multitasking. Takže vy tam máte samou lambdu, když prostě chcete něco udělat, tak jako no, řeknete prostě za 5 sekund mi zavolej tuhle funkci a to programování je takový jako dost zvláštní, jo? Nebo prostě pro C-čkaře to chce chvilku zvykání. Na druhou stranu ještě jako jo, je to lepší než C-čko pořád, nebo je to lepší než C-čko na platformy na ESP32, jo? Možná kdybych měl Unix, tak beru C-čko proti JavaScriptu, ale na těch hodinkách to C-čko byl velký oprus. Tak, aby to šlo nějak používat, tak tam mají co se čemu říkají widgety, protože prostě na horní části displeje je dobrý zobrazit nějakou prostě třeba baterku a podobné věci. A ten jako JavaScript na to moc jako nesedí, takže to tam mají jako nějak udělaný, aby to fungovalo. Jo? Prostě ta aplikace prostě řekne ano, já ty widgety povoluju, potom nikam nemá kreslit a tak podobně. Ještě šílenější jsou hodinky, ale oni jsou vlastně single task, vždycky vlastně běží jenom jeden JavaScript. No co uděláte s budíkem, že jo? Budík vám prostě smazal obrazovku, řekl vám prostě stávej, vibrovalo to, ale nemáte obrazovku a už tam jako není moc jednoduchý prostě se vrátit zpátky do té původní aplikačky. Takže se to řeší tak, že prostě se ta aplikačka restartuje. Jo, což zase jako není ideální, na druhou stranu je to lepší než DOS, jo? Ale je to lepší než ten ESP32. Tak, jo, má to, jako co bych třeba chtěl, je jako unifikovaný file systém, a ono ho to nemá. Má tam prostě ovladače na flash kartu a ovladače na SD kartu a každý jsou jako maličko, mají jiný APIčko a tak podobně. Jo, zase na druhou stranu, pořád je to lepší než DOS. Tak. Já nevím, jestli tam ještě mám... Jo, aby toho nebylo málo, oni byli poměrně kreativní, má to 2 druhy souborů. Na flashce teda, jo? Na SD kartě to zase jinak. Máte normální soubory a normální soubory se jako projevují tím, že jsou prostě jako ho jednou vyrobíte celý na jednou, řeknete mu velikost dopředu, a pak má append only soubory, které se teda dá připisovat, ale zase do nich nesmíte napsat jeden speciální znak, samý Fka. A oni to, jako mají to krásný trik, prostě oni se tím už jako strašně šetří flashku, jo, protože prostě normální file systém, když chce zapisovat 1 byte, tak víc ve skutečnosti zapisuje jako řádově prostě minimálně 10 kilobajtů. Tak oni, když chtějí zapsat byte, tak prostě zapíšou byte, protože vědí, že tam nesmí být znak 0-1, samý Fka, a protože flashka se prostě resetuje do stavu samý Fka. Krásný v podstatě, jo, na ty hodinky to asi dává smysl, ale chce to maličko trošku jako zvykání. Tak, dneska jste zvykli na nějaké žurnálování, ty hodinky by ho jako měly mít, ale úplně bych nedal ruku do ohně za to, že chodí. Jo, opravovali jsme to s autorem, už mi to prostě párkrát, dvakrát zničilo data. Na druhou stranu já tam měl nějaký logger, který prostě průběžně logoval na flashku a došla mi baterka, jako, jo. Takže to možná není úplně, co děláte běžně s hodinkama, ale jako, jo, zase... Jako není to Linux prostě, jo, jako u Linuxu byste byli asi dost naštvaný, kdyby vám zničil data 2x během roku, že jo. Tak. Jo. Jak jsem říkal, má to GPSku, ta GPSka není úžasná, ale je užitečná. Jo, má to citlivost ne na úrovni telefonu, ale na úrovni nějakého staršího legenda. Na druhou stranu, jakmile prostě tomu dáte výhled na oblohu, tak to ten signál prostě chytí za těch 5 minut, který to prostě má trvat dle specifikace. Samozřejmě GPSka žere, jakmile budete prostě... Jo, ono žere i ten procesor, jo. Ty 2 týdny to vydrží, pokud ten procesor budete jako... Pokud jednu za minutu budete updateovat čas. Pokud tam pustíte updateování času se sekundama, bude to třeba jako... řádově dní a už ne týdny, a když tam pustíte prostě výpočet Mandelbrotovy množiny, protože to prostě potřebujete na hodinkách mít výpočet Mandelbrotovy množiny, tak ta baterka taky začne jako ubejvat, jo. Ne, že byste ji plácali za hodinu, ale prostě už vidíte, že jako byste to časem měli jako nabít.
Ta GPS, když budete logovat fix jednu za sekundu, vám vydrží zhruba 8 hodin, což na nějakou turistiku dobrý, ale nebo na nějaký běhání dobrý, na turistiku už možná jako méně dobrý. Takže o tom budu potom povídat trochu, jak jsem si jako hrál, co s tím udělat. Co se mi teda moc líbilo, je výškoměr, protože ono prostě je to schopný detekovat, když tady vyjdu schody. Což jako je celkem paráda. Jo, na druhou stranu výškoměr potřebuje kalibrovat. Potřebujete prostě buď se podívat na zprávy o počasí, kolik jako je aktuální tlak, a nebo možná, jako já tam mám heuristiku, že víte, že prostě v 8 ráno jsem asi doma, a to je taková nadmořská výška, že jo. Takže si poznamenám offset, potom už vím. Takhle jednoduchý je to už jako, je to to. Pěkný je, že prostě tu výšku vím kdykoliv, jo. Ten výškoměr nic nežere, funguje hned. Pěkné. Má to kompas. Kompas se trochu bere s tím magnetickým nabíjením, což se samozřejmě dá s nějakou obejitou kalibrací, jenže když používáte kompas jednou denně a jednou denně ho chcete kalibrovat, tak už to jako tak dokonalý není. Jako no. Tak. A abych vás navnadil, tohle je příklad, jak se tam programuje. Já nevím, jestli na to přijde krásný, nebo jestli na to přijde strašně ošklivý, ale proti tomu LVGL tohle je prostě paráda, jo? A tohle je kompletní program, tohle prostě tam nahrajete, pustíte, koneckonců mám ho tady v IDE, tadyhle mášknu pustit, mohl bych to pustit na hodinkách, ale to byste nic neviděli, takže to pustím v emulátoru a běží to jako, jo? Takže co potom vlastně chci, mám tam GUI prostě grafický objekt, řeknu, že chci reset, to znamená nějak jako původní nastavení, nastavím font, smažu pozadí, nastavím černou barvu, napíšu text a zobrazím čas, jo? Vypadá to takhle. Tohle je takový malý rýpnutí, tady existuje jistá sekta, která se jmenuje Tvořivá společnost, tvrdí, že skončí svět. To je skvělý, když se sekta tvrdí, že skončí svět, protože prostě pak, jo, tím si odvodníte cokoliv, jako jo, prostě bojujete proti konci světa, to je skvělý, jako, takže tady máte jich konec světa. Nevím, jestli mě budou mít rádi, jako, to, ale to je jedno, jako, já je taky nemám rád. Tak, s čím jsem si hrál, s GPSkou je spousta zábavy, třeba nějaký geocaching, že jo. Jo, a ten software, oni to udělali poměrně rozumně. Tadyhle je zvykem, že když máte jako něco, jako třeba OpenStreetMap, tak vy to jako řídíte z toho PCčka, jo. Vy tady v tom App Store si vyberete jakože nahrát OpenStreetMap a pak si tady vyberete, který mapy tam chcete nahrát a tam prostě pošlete. Tady když máte editor waypointů, tak to samozřejmě uděláte tak, že si to vyberete ve browseru a pak jenom nahrajete ten JSON s těma waypointama do těch hodinek. No a mně přišlo, že bych to chtěl editovat i na hodinkách, takže jsem si prostě udělal waypoint editor. Je v App Store, můžete ho používat, ještě bych ho asi chtěl jako nějak rozšířit. Tak, protože jsem nějaký Čech, tak mně se mi líbil Orloj. A pro mě je poměrně důležitý, já jezdím na koni a občas se člověku stane nepříjemná věc, že ho slunce překvapí a zapadne si někde prostě ve špatný čas, jako jo. To je hodně nepříjemný, prostě vy jste venku a najednou prostě je tma. A teď jako jak se dostanete domů, že jo, když prostě jako nemáte baterku. Takže vzniknul, jako jsem si trochu hrál a trochu vzniknul Orloj. Orloj prostě byl pokus o ručičkový hodinky, který by měly nějaký ty astronomické funkce. Takže měli by, třeba ukazujou západ slunce, východ slunce a tak podobně. Chtěl bych tam potom mít třeba předpověď počasí. No, bohužel jsem zjistil, že už mám digitálky tak dlouho, že prostě ručičkový hodinky jako neumím číst. Takže jsem si s tím jako hrál dlouho a jako jeho je to krásný, ale je to ručičkový a jako to nějak jako není ono, no. Takže pak vzniknul jako druhý pokus, to je použitelnější, to jako aktivně používám. Říkám tomu šestý smysl, to jsou už jako digitálky, které kromě toho, že jako ukazujou teda čas, tak ukazujou taky takový ty další údaje. Jo? Ukazujou datum,
ukazují ušlý kilometry podle krokoměru, ukazují vejšku, teplotu, no a obsahují takové ty hrátky s GPS-kou, tak, nebo s GPS-kou. Takže jde tam prostě gestem ovládat, co chci, a když řeknu zapnout GPS-ku, tak mi to zároveň začne teda měřit ušlou vzdálenost, ukládat body, abych se mohl na počítači podívat a podobně. Na co jsem trochu pyšnej je, že se mi povedlo ušetřit baterii, takže mám tam systém, který tu prostě uloží bod a potom jde spát na nějakou dobu a pak to GPS-ku zase zapne. To se zdá poměrně jednoduchý, ale tak jednoduchý není, protože potřebujete nějak dynamicky měnit ten čas. Když máte špatný signál, tak potřebujete tomu ty GPS-ce dát víc času na to, aby se chtěla. Není to jednoduchý, ale jako nějak mi to plus minus funguje, ještě to jako doladím. Zase je to dostupný v tom App Store. No a co jsem si řekl, a to by jako větší výzva, hele, má to 256 kg paměti, 8 mega flešky, do toho by měly dostat mapy. Tak jsem to zkusil. Ta věc se jmenuje Space Weaver. Mapy jsem do toho opravdu jako dostal, ale nečekejte moc velký území nebo velký rozlišení. Jo? Ty omezení hardwareu už jsou jako dosti významný. Na druhou stranu jsem se o tom hardwareu jako naučil víc a člověk si jako vrátil se do doby, kdy měl 8-bitový Atari, který mělo prostě taky 64 kg ramky, tohle má 256, ale má to JavaScript, tak to je zhruba jako podobně výkonový. No ne, jako jo, tak jako, ale to jako v podstatě to chci, jako jo, já možná nepotřebuji mít na hodinkách jako ekvivalent Pentia. Ahoj ESP, že jo. Mně možná stačí ekvivalent toho Atari, když prostě to ale bude dělat to, co chci. No a abych jako si jako, že jo, mohl pouštět ty aplikaci, že jo, v tom jejich IDE je teda ten emulátor, ale je ve webovém prohlížeči, tak já jsem si udělal emulátor, který běží v okně normálně v SDL-ku. Jo, oni ho tam teda měli, ale neměl vstup, tak jsem předělal i vstup. Je to hodně ušitý horkou jehlou, ale jako na druhou stranu mi to jako dělá radost. Jo, protože ty mapy, mám vektorové mapy, které normálně na Linuxu moc jako nejsou, jsou hodně optimalizovaný, pravda pro mašinu, která má 256 kB ramky. Tady mám, ježiš, asi 6 GB, to by to mohlo být i rychlý, že jo? Takže bych jako potenciálně chtěl ty svoje výtvory používat i na PCčku, ale ne ve webovém prohlížeči. Tak. Já dojedu slajdy a pak dám prostor otázkám a případný demonstraci. Takže tyhle ty hodinky, které vám teď tak jako silně doporučuju, nejsou open hardware. Mně to tak moc nevadí, oni jsou vodotěsný a já prostě s pájkou stejně moc neumím zacházet, takže jako je to takhle vyhovuje. Já jsem programátor, ne hardwareový hacker. Hardwareový hacker jsem pouze z donucení. Pokud byste chtěli open hardware, tohle by open hardware být měl, má to víc verzí. Populární je nějaký Pinetime, což je poměrně podobný hardware jako tohle. Myslím, že to teda nemá tak hezký displej a je to slabší o něco málo. Ale zase na druhou stranu je to open hardware, takže prostě pokud jako umíte s pájkou a je to pro vás důležitý, tak prostě i hodinky podobné tohohle stylu s nějakýma schématama se dají sehnat. Open hardware na hodinkách je poměrně populární, takže seženete hodinky, které jsou open hardware, je tam prostě poměrně široký výběr. Kdybyste si chtěli něco zbastlit, tak něco asi postavíte. Jo, ale není to úplně můj teda ten. Ty Pinetime vím, že jsou poměrně populární, protože dělá poměrně jako známá firma a to. Každopádně bych vám doporučil, pokud nebudete vědět, co na těch hodinkách pustit a budete tam mít dost místa, aby se tam vešlo prostě JavaScript, tak tam zkuste to Esprujino. Lituji, že jsem to neobjevil dřív, prostě vývoj by byl jiný. Tak, tady jsou nějaké odkazy, nějaké byly taky v těch slidech a dám prostor na dotazy. Já
No já se chci, já tuhle věc teda taky mám, ale chci se zeptat, jestli ta jedna chyba, o které nebyla řeč, se týká toho jednoho senzoru, o kterým nebyla řeč v těch hodinkách. Je, tak to nevím. Ne, ta chyba je jiná a já už ji teďko můžu prozradit. Ta chyba se týká bezpečnosti. Ty hodinky tam prostě žádnou bezpečnost nemají, takže když tady zapnu Bluetooth, tak mi můžete programovat moje hodinky. Což jako na jednu stranu je fajn, to funguje jako jo, prostě na druhou stranu jako možná nechce, abyste vyprogramovali moje hodinky, to bych možná jako rád dělal sám. Jo, já jsem nezmínil, oni mají taky nějaký heart rate senzor a on by asi fungoval, kdyby prostě to člověk jako na ty opravdu jako hodně přidělal páskem. Ale já jsem prostě, zatím jsem prostě neviděl hodinky, kterým by heart rate senzor fungoval dobře. Takže prostě funguje tak mizerně, jako je obvyklý, no. Takže jestli to chcete používat na heart rate, tak možná tady jako vám říká, že to není dobrý plán. Tamhle dotaz? Já se ptám, moc si nemluvil nebo používáš ty hodinky i tak, že bys je opravdu jako propojoval s mobilem? No, chtěl bych. Určitě by to šlo, kdybych měl vhodný mobil. Ale já mám alergii na Android a tím pádem prostě jako ano, zkouším si dělat nějaký jako vlastní software, který mi to propojení udělá. Věřím, že s mobilem by fungovaly poměrně slušně, protože ten Banglios na to má podporu a je z těch vymakanějších, včetně třeba nějaký ovládání hudby a podobně, ale upřímně jsem to neskoušel, protože prostě z Androidu mám osypky. Možná tady by byl komentář potom toto, až doběhne mikrofon. Já bych se jenom chtěl zeptat k tomu heart rate monitoru. Funguje obstojně blbě jako všechny ostatní hodinky, nebo je to jako ještě třeba ořád horší? Já jsem si to podobně hrozně jako ostatní hodinky, ale možná k tomu bude potom komentář, až doběhne mikrofon. No, jenom krátce, jo, ten heart rate monitor je jako fakt strašný, jakože když ho máte takhle na ruce, ani to nemusí být utažený, tak to něco ukazuje, ale nebyl jsem schopný to dostat třeba přes 100 tepů, jo, když jedu na kole úplně na maximum, tak to jako nefunguje. A teda žena má Garminy, nějaký jako vyšší model a ty fungujou jako i fakt při pohybu, při všem, prostě ten tep to ukazuje dobře. No, a ještě teda tam byl dotaz na napojení na Android, tak s Gadget Bridgem to normálně funguje, žádný problém, jako synchronizuje to čas, všechno SMSky ukazuje. Jo, takže já jsem, to jsem tušil, děkuju za komentář. Takže jako v Androidu bych neviděl problém, prostě obě strany jsou open, to je dobrý. S tím senzorem mě to teda ukazovalo jako uvěřitelnější údaje. Takže já jako věřím tomu, že kdybych ty hodinky jako utáhl, tak by to ukazovalo jako něco jako to, ale fakt nevím, nebo jestli to je rozdíl mezi jednotlivými kusama. On ten hardware se mimochodem taky vyvíjí jako maličko, jo? Oni prostě to kupují od nějakých Číňanů a dějí se tam věci. Tamhle byl dotaz? Já bych se chtěl zeptat, jakou výdrž jste z toho dostal se zaplou GPS-kou s nějakýma těma optimalizacema, o kterých jste mluvil, kdybych třeba nechtěl logovat polohu každou sekundu, ale spokojil bych se třeba s půl minutou, minutou. Tak. Já jako takhle. Myslím, že prostě to projdu jako, že 24 hodiny, jo. Jo. Na druhou stranu tohle je strašně těžký, protože já tam jako nežeru baterky tím, že to jak často to poluju, ale v podstatě to závisí na tom, jaký mám, jako, jak mám dobrý signál. Protože já tu GPSku potřebuji vypnout. Mě to nežere baterku za to, že ji poluju. Mě to žere baterku za to, že mám zapnout GPSku. Já ji musím vypnout. A já když ji vypnu, tak ona ten fix bude nějakou dobu schánět. Takže na dobrém signále budu schopný zaznamenávat docela dlouho, ale jako v lese to bude horší, jo? Prostě je tam jakýsi netriviální trade-off. Já teda tu frekvenci zápisu prostě pro nějakou turistiku mám na úrovni 1 za 5 minut, protože si myslím, že to stačí a ono dostat se na míň bude těžký. Jo, protože já to GPSku zapnu a ona potřebuje minimálně prostě nějakých jako 5-10 sekund, než se chytne, i když jsem na poušti a okolo není nic, tak to prostě chvilku trvá, jo. Takže já musím ten interval dát takovej, aby prostě byl o hodně větší než těch 10 sekund, který potřebuju. Takže prostě pokud s tím se jako pokud běháte nějaký triatlon
a prostě váš sport spočívá v tom, že běžíte 24 hodin v kuse někde po lese, tak to asi nejsou hodinky pro vás v tuhle chvíli. Jo, nebo ten záznam to prostě nedá. Tak, nějaký další dotazy, komentáře? Vypadá to, že jsme dotazy vyčerpali. Čas je také u konce. Čas je absolutně přesnej, takže já vám děkuji moc za pozornost. Doufám, že vám to poučilo a pobavilo. Kdybyste si chtěli přijít podívat, tak tady mám prostě hardware, který, o kterém jsem mluvil a v podstatě už ho asi nepotřebuju. Děkujeme za krásnou přednášku, Pavle.